Junior TV, vaše studentská televize. Dramatickou situaci zažil strojvedoucí nákladního vlaku, který jel na trati Střebechovic pod Orebem do Týniště nad Orlicí. Několik desítek metrů za železničním přejezdem u čerpací stanice benzina vlak narazil na silnou větev, která nevydržela poryv větru a spadla na koleje. Vlak vezoucí osobní automobily od místa nárazu zastavil téměř po 100 metrech. Podle pracovníků Českých drah, kteří likvidovali následky nehody, k žádným větším škodám nedošlo. Údajně praskla pouze trubka na sloupu trolejového vedení. Samotná trolej zůstala nepoškozena. Zasahující pracovníci museli stojící vlak uvolnit pomocí motorové pily. Silné větve se totiž nacházely přímo v kolejišti pod koli vagonu. Vlak na trati stál téměř hodinu a blokoval tak pravidelnou dopravu. Ve večerních hodinách byl vlak odtažen a trať byla uvolněna.